Jak to jde? Blbě. To ne, je. Jak to jde za vás? No dobré. Jaká mamba, vole. Tak to je, ne? Chains, vole. Čau. Čau. Za madre. Vidle, vidle, vidle. Taky velký. Beruška. Like the sound of a whip, I snap or tack, front to back, in this thing called rap. Feeling like a double, rhyme double, on a heavenly level, right in the race, turn up to trouble. Flying for my day and night all the time, 7-14, fly the vine. Maniac, radiac, winning the game, I'm the lyrical Jesse James. No boží. Jsme boží. Nejvíc boží. Bez tohohle bych byl boží, ale tak dneska to dokazuju. Dneska se můžeme chovat tak, jak se cítíme, ne? Voda! Zdraví Majáles, Majáles, uzdar. A ještě jednou Majáles, uzdar. Nazdar. Ještě jedna Majáles, uzdar. Papara, nazdar. Pozdravte Majáles. Zdravíme Majáles. Zdravím všechny moje fanoušky, ahoj. Tady je můj fanoušek. A všichni fanoušíte mě. Tak jo. Dobrý den, pane učiteli. Já to natočit. Ježiš. Jak se máte? Já se mám celkem dobře. Jo. Ale jde to. Bohové se slupili z hůly. No, trošku prší. Líbí na zemi. Tak to ujde to, ale není to ono. Ty lidi jsou strašná pakáčce. Na Olympu je to lepší. A nahoře moc neprší. Přesně. To je krásný. To prší pod náma. Prej za to může bůh vody. Don't need the police to try to save them. Your voice is sick, so peace. Stay off my.
will attack.